U Jaroslava Veselého se chci zastavit, protože má dvojroli. On se stal asistentem Ivana Haška u národního týmu a stále pokračuje u Bohemky jako hlavní trenér. Nebude tohle to skřípat? Tak ta Bohemka podává skvělý výkony už několikátou sezónu. No, ale teď úplně jako letos. Dobře, teď to asi není úplně, jak by si přáli, ale jak ty kvality tam musí být, protože jinak by si myslím, že Ivan by si ho prostě nevzal nahoru. To jo, ale jestli v té Bohemce, když tam pak bude sraz národního týmu, 14 dní tam nebude a teď třeba Bohemka opravdu potřebuje tu každodenní práci. No, ale řekl bych, že tohle asi byla součást nějaký diskuze, ne? Asi si dokážu představit. Mezi svazem a Bohemkou určitě musela být. No, to si myslím. No. No, tak, je to dobře? Asi bych to řekl tak, že všichni jsou takový profíci, že by to vůbec vadit nemělo a ty asistenti to měli nahradit. Jediný, co si říkám, jestli se Pepa Jindříšek neobjeví v nároďáku. To je celý. Hele. 58. Jako vždycky, když jsi hráč a trénuješ a není na tom tréninku hlavní trenér, tak je to jiný. No já si říkám. Je to jiný. U mě to tak bylo stoprocentně. Je to jiný, takže uvidíme, jaký to bude mít jako na důsledek pro Bohemku, ale je to prostě jiný. Když tam nemáš tak tady máme generála budoucího, tak jak by to řešil? Jako? Nebo seš tím zastánce? No vůbec. Vůbec? Vůbec. A tak třeba na přechodnou dobu jenom do eura, jo, bys to toleroval, nebo vůbec? Tak kdyby to bylo pojmenovaný, jako, že jiná varianta, nebo nemáme jiný způsob řešení a je to na dočasnou dobu, tak OK, takhle si myslím, že to teda pojmenovaný nebylo, ale jako jednak k Bohemce, neumím si představit, že by byl v klubu, kde bych tohle dovolil, trenérovi, to za prvý, ale jako vlastně i k tomu nároďáku prostě. Já si představuju, jako, že ta práce u toho nároďáku není jenom těch 14 dnů, je to prostě od rána do večera jako každý den a všechno to spěje k těm 14 dnům toho srazu a za mě by to mělo být mnohem víc profesionálnější. On je tedy jako druhý asistent, první Jaroslav Kestl, ten tam je na plný úvazek, ale je to rozdíl první, druhý asistent nebo není? Já nevím, jak budou mít rozdělený role, ale vlastně zažívali jsme to i v tom předchozím jako vlastně složení, kdy třeba konkrétně z Liberce odjížděl Kondičák. Za mě zase jako blbost. Prostě já si myslím, že bychom měli najít v českým fotbale jako odhodlání a odvahu a peníze na to mít prostě u ty špičky, u toho reprezentačního týmu prostě odborníky na full job a pak bychom neřešili tyhle ty otázky. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.